Mám na tebe důležitou otázku, když jsme u té fotbalové šatny. Tak kdybychom měli říct nejlepšího hráče fotbalové historie za tebe. Kdo je nejlepší fotbalista ever? Ty vole, to je těžký. Jeden. Klidně se zamysli, jeden GOAT prostě, jeden GOAT. To strašně záleží. Co je? No nezáleží, pojď prostě. Já mám prostě strašně rád Ronalda. Jako já vím, že se třeba teďka ani jako nehrabe třeba nevím Pelemu ani na kotníky, jo. Ale prostě Jako Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Za Goat. mě jako, já si myslím, že jo. Jako to, co on dokázal. To Jsem je taky jako fakt CR7 neskutečný. forever, posíláme. Někdo, kdo ohledí za to, že ty vole přestoupil do Saudské Arábie, tak já se mu třeba vůbec nedivím, jako. Já taky ne, rozhodně. Prostě peníze tam má strašně velký, už stejně jako prostě by moc nezahrál, byl by na benchi. A teďka se tam hraje docela dobrý fotbal, takže jako. A hlavně on dává furt góly, že jo? No On teďka právě. byl furt nejlepší striker jako in the world, jako v nejlepších ligách vlastně. Proč ne Messi? To je, Jaký je rozdíl Messi i Ronaldo? Protože já jsem oba jsou prostě strašný. oba dva GOATs, Oba dva ale jsou- Ronaldo ale- prostě o něco víc.